Ty vole. No jo. Ach, prdel, ti za nebudu, vole. Oni mě dostali na barák, kámo! Oni je zabili! Oni je zabili, pojď pryč! Počkej, co se stalo? Pojď pryč, ty pičo! Kámo, on zabil na barák kocíka! Ne, Jo, kámo, nedělám si prdel! čum tady aktivita na 10. Pokoje. Ej, možná to je tady ta chodba, ej, vole. Já mám furt to MF u sebe. Ukáž? Kde ti to pípal u bytky vlastně? Tam u toho... Otevřte, pičo! Otevřte! Já jsem ho viděl, já jsem ho viděl! Hello? Show yourself. Já jim to jdu říct. Počkej, dej ticho, pojď sem, oni utečou. Bitch, show yourself. No, tady máš i mapu, kámo, vidíš to? Ale mapa, že vidíme, budou zdrhat. 10. Kámo, 10. Počkej, ale to není dobrý. Čum. Come speak to me, you fucking ugly bitch, hello? Hello? Oh shit. Proč nemluví? Klesá to. Proč nemluví do toho? Jim to klesá hrozně. Co? No, aktivita toho ducha. Kámo, co dělaj? Čum jak zdraví, čum 10, kamo, ale rovných. Průměr, chápeš? Ej, Lubo, svít tím zeleným zmrdem, ať to... Já ho nemám. Hoši! Otevři! Uní! Otevři ty dveře do prdele! Hoši, otevři to. Jsme zamčení. My jsme v piči? Já si sem dával sluchátka. Lítaj talíře, vole. Tak pojďme ještě bendu. Ale úplně v prdeli. Tak kdyby jste byli zhulení úplně. Bendo, mluv. Je to už pod nulou? Bylo to pod nulou. Jo? Tak pojď. Počkej, teďka. Jo, je to pod nulou. Jo, je to pod nulou, jdem pryč. Jdem pryč, rychle. Pryč. What? Je to pod nulou. Jo, máš pravdu. Už, jo, tak jsou to freezing temperatures. Kurva, teď mám. Ale máme první evidence. To nechci být úplně jasný, že takže se bude třeba Utíkám. Ty sutek. Jo, prdele. Jak jsem měl ten mobil v ruce, tak mě došlo dojít. Jo, prdele. Kurva, hoší, guten tak. Ty jsi kokot. Což je kocík? Já. Jo, Kámo, jestli tam v jaké místnosti, pojď sem. ale protože já jsem věděl, že jsi byl blízko, ale tady, hej, mám to tady na... Jo, prdele. Tak jsou dole. Tak jsou dole. Tak jdem dolů, proč to je? To je paráda.